Pane starosto, z začátku vypadalo, že dnešní zasedání zastupitelstva bude krátké, že za hodinu budete hotový, ale pak přišel bod různé a tam jste se trošku zadrhli. Jak hodnotíte vy to zastupitelstvo dnešní? Tak je vidět, že volby už se blíží, takže si příslušné strany připravují palebnou sílu, kterou budou v tom volebním klání potom potřebovat. Takže samozřejmě účelem je, aby to, co se povedlo, tak aby se na tom našly nějaké mouchy, minimálně aspoň třeba to, že to hodně stálo nebo něco takového. Takže to o tom to je, to zastupitelstvo dneska už. V podstatě to zastupitelstvo bylo věcné, já bych si dokázal představit, že tímto způsobem by se jednat mohlo nebo mělo. Právě až v bodě různé bylo zřejmé, že některým zastupitelům skoro až vadí, jak to bylo hladký. A teď tam přišli s těma svojema poznámkama a teď se tam začalo napadat vlastně kdo s kým a kdo proti čemu. Takže vedli jsme tam debatu, jestli se mělo nebo nemělo a jakým způsobem gratulovat první FK k postupu do první ligy. Já osobně si myslím, že to je naprosto v pořádku, já s toho mám sám radost, že Příbram bude mít první ligu, ale úkolovat starostu ústy jednoho zastupitele, měl si gratulovat a on řekne, já jsem posílal SMS-ku, myslím si, že to stačí. Skoro bych řekl pod úroveň, takže já projevu radost a gratuluju první FK Příbram, nicméně, aby zastupitelstvo nad tímto bodem nějak příliš polemizovalo, na můj vkus asi ne. Jak byste zhodnotil některé zastupitele, kteří odešli v tom bodě různé a nepočkali si ani na třeba, co chtějí ty ostatní sdělit? Pane redaktore, já už jsem se k tomuhle několikrát vyjadřoval, já to považuji za naprosto podúrovňovou věc. Zastupitelstvo je jednou za měsíc. Je to v podstatě čest zastupovat občany už od toho slova zastupitel a my skončíme s projednáním řádných 16 bodů a v bodě 17 se začne zvedat jeden, první, druhý, třetí, pátý. Já jsem si tam všiml, že na konci nás tam bylo 14. De facto zastupitelstvo je skoro neusnášení schopný a zastupitelé dávají patrně najevo, že je to jako nezajímá nebo že to je pod úroveň nebo nějakým dílem. Pro mě je to nepřijatelná věc. Možná z toho titulu bych tady asi měl říct, já patřím k zastupitelům, buď jeden nebo ze dvou jsme, kteří mají 100% docházku. Pokud není důvod, já nevidím, že zastupitel by se měl omlouvat. Je to čest zastupovat občany, takový mandát jsme dostali, v říjnu nám vyprší nebo respektive v září, karty budou rozdány znova. Ale tohleto odcházení považuji za nepřijatelnou věc.